udělat Denisu. Třeba chtěl To by se s těmi sakrou všechno prdelíš. Ona neumí to. Ale to neumí. Co? Neumí. Musíš udělat poleno. Ne, to je moc ohejbání. Musíš udělat robota. To je rok 1920. Držka. Ale to jsou repráky, víš co? No, dobrý to je tak. To vemu takový repráky v autě, tak se... To je v té bráně, vole. Petr je v bráně, čurá. Nevím, tam je takový... Tam děti, vole, ještě fotbal v bráně. Dělej fetku. Sebe. Víš, kolik je Hubošovi, no? A já Hubošovi. Nevím, paní ho neznám, ani mě to nezajímá. Dělej fetku. Co mají jízku? Víš to, že mají jízku, mají to ne? Já víš. Mám lepší čum. Dělej fetku. Co? Hej, já jsem natočil tvůj hlavu. Víš? Tak co, když si dáš zvolený? No malý. Může to lepší. Taky zvolený bro. Jsem tvůj anděl strážný, jsem tvoje tízeň, poslední Nemo. Hej, Nemo. Hej, Nemo. Chtěl bys spát, chtěl bys spát, chtěl bys spát, spát, spát. To bylo v veď?